Dobrý den, Niko. Vy jste se letos stala Češkou a dostala jste státní občanství České republiky. Gratuluju. A budu ráda, když řeknete dalším cizincům, jaký je ten proces. Takže co musí udělat cizinec jako první krok, když se chce stát Čechem nebo Češkou? Dobrý den, děkuji. Jaký první krok musíte udělat zkoušku z českého jazyka a taky zkoušku z českých realií? Jak a kde se můžete na tu zkoušku registrovat? Musíte se registrovat na webové stránce NPE nebo UJOP. Jak vypadá test z reálií, z českých reálií? Test z reálií má otázky o českých tradicích, zákonech, svacích a tak dále. Uhum. A jak vypadá zkouška B1? Zkouška B1 má 3 části: mluvený, poslech, čtený a psaný. Uhum. Jak dlouho jste se připravovala na zkoušku B1? To je častá otázka studentů. Studovala jsem češtinu trochu během 10 lety, ale připravovala jsem se na zkoušku B1 asi 2 roky, ale studovala jsem intenzivně 3 nebo 3 měsíce. Mm-hmm. Byla jste úspěšná, gratuluju, a poraďte, jak se dobře připravit na zkoušku. Doporučuji dělat hodně modelových testů. A taky na realie existuje databáze otázek a je 300 otázek, ale na zkoušku je jenom 30. Takže se je můžete naučit. Dobře, uděláte zkoušku a kdy dostanete rezultát? Po zkoušce musíte čekat 30 dnů. Dobře, tak dejme tomu, že vaše zkouška byla úspěšná, jako ve vašem případě. Máte certifikát, že máte zkoušku. Jaký je krok číslo 2? Co musí potom cizinec udělat, když chce být Čechem? Musíte žít v Česku aspoň 10 let. A taky musíte si připravit hodně dokumentů, například historie pobytu, bezdlužnost od finančního úřadu, bezdlužnost od sociálního úřadu a další. A taky musíte psát životopis a žádost a specifikovat, proč chcete mít české občanství. No, to je hodně dokumentů. Kde najdu seznam? Je nějaký seznam, abych věděla, že mám všechno? Ano, a najdete seznam dokumentů na webu Ministerstva vnitra anebo na vaší matrice. Vy jste z USA. Musela jste nějaké dokumenty žádat ze své rodné země? Ano, musíte dostat svůj rodný list a taky oddací list, jestli jste měli svatbu v cizině. Tak myslím, že ty dokumenty jste dostala v angličtině, jiní lidé je dostanou ve svém rodném jazyce. Musíte je překládat do češtiny? Ano, musíte překládat dokumenty do češtiny a musíte mít oficiální překlad s razítkem. To je důležité. Musíte za ty dokumenty platit? Ano, za nějaké oficiální dokumenty musíte zaplatit. Pro mě byly kolky, ale slyšela jsem, že systém se změní. Tak to si můžou studenti najít na stránkách Ministerstva vnitra. No a říkala jste, že jste musela napsat životopis v češtině a taky žádost, proč chcete dostat české občanství. Je to těžké napsat takové dokumenty v češtině? Podle mě je to těžké, protože musíte psát korektně. Doporučuji, abyste požádali kamaráda nebo českého učitele o pomoc. Tak, máte všechny dokumenty, nebo myslíte si, že máte všechny dokumenty. Jaký je další krok číslo 3? Co musí cizinec udělat dál? Když máte všechny dokumenty, můžete navštívit advokáta nebo integrační centrum, abyste zkontrolovali, že vaše žádost je v pořádku. Dejme tomu, integrační centrum nebo advokát řekne, že vaše dokumenty jsou v pořádku, tak kam půjdete požádat o české občanství? Musíte jít na matriku, kde bydlíte a musíte zaplatit asi 2,500 korun. To bylo v roce 2023. Jak to vypadá na matrice? Jak dlouho to trvalo, ta návštěva?
Maturkáčka zkontroluje intenzivně všechny dokumenty a pro mě trvalo asi 30 minut, ale může to být i další. Odevzdala jste dokumenty, požádala jste o české občanství a co se stane potom? Komunikujete s někým? Komunikujete s ministerstvem vnitra. Mm-hmm. Co se může stát, když čekáte na vyřízení žádosti? Jestli máte osobní změny, například novou adresu nebo svatbu, musíte informovat ministerstvo. Mm-hmm. A může se stát, že ministerstvo kontaktuje vás, že něco potřebuje? Ano, může chtít další informace a pošle dopis. To znamená, komunikujete s ministerstvem vnitra, když jsou nějaké změny nebo když ministerstvo potřebuje nové informace a čekáte. Jak dlouho jste čekala na vyřízení své žádosti? Čekala jsem skoro rok a půl. Takže musí být člověk trpělivý, jasně. Jak se dozvíte, že vaše žádost je vyřízená? Jak jste se to dozvěděla vy? Maturka mi telefonovala a pak poslala e-mail. Tak vaše žádost byla schválená, to znamená, vy jste dostala české občanství a matrika vás pozvala na slavnostní ceremonii. Jak probíhala? Kde to bylo? Co se tam dělo? Bylo na matrice Prahy 6, kde bydlím. Musela jsem slíbit, že budu dodržovat zákony a ústavu České republiky. To jste určitě ráda slíbila, takže ceremonie skončila, ale vy jste musela potom udělat ještě nějaké kroky. Co jste musela udělat potom, když jste teď Češka? Musela jsem žádat o český rodný list, a pak jsem žádala o českou občanku a pak jsem žádala o český pas. Jak dlouho to trvá? Asi měsíc. Dobře, a to jsou důležité dokumenty, protože ty budete ukazovat, když bude potřeba. No a na závěr ještě jedna subjektivní personální otázka. Co pro vás znamená, že jste Češka? Znamená to, že jsem Češka a můžu žít klidně v Česku na pořád. Nemusím se bát o vízum. Taky můžu volit a můžu žít v jiné země Evropské unie. A cestování může být jednodušší, tak řeknu asi jo. Tak máte radost z toho, že skončilo čekání a stala jste se Češkou? Ano, jsem hodně radost, protože byl hodně dlouho. Ten proces byl, nebo vypadá od Kafky, ale nakonec jsem Češka a jsem veselá. Tak já vám moc gratuluju a děkuji, že jste sdílela svoje zkušenosti s ostatními. Myslím, že to pro další cizince může být užitečné. Tak vám přeju, aby se vám v České republice dobře žilo. Děkuji.